Dneska tu mám hru P47 Freedom Fighter na PC Engine, kterou teda trošku znám z hracích automatů. Hrál jsem ji i tady na tom PC Engineu. Ale tady je to dost osekaný, bych řekl. Takže jdeme na to. Jste tam trošku slabějš. Tak. To, na automatu to mělo perfektní výbuchy přes celou obrazovku, když měl člověk upgrade zbraně. Tady nevím teda. Já nemám bombu. Au, v obarák se zabiju, aha. A já nehážu žádnou bombu, já jsem myslel, že mám i bomby. No, takže nemám, jenom mám střílení, to se mi nějak nezdá. Zkusím to potom nějak ještě zjistit. Hele, to je nějaký power up. Co to jde za dlouhý dílo? To asi nezničím, jdu pryč. Můžu zničit barák? Nemůžu. Vrtulník SK, to vypadá jako rychlost. Ale teďka už můžu střílet druhým tlačítkem dolů. A stačí jenom držet a možná kdybych mačkal, tak to bude střílet rychlejš. No, asi jo. Tak já budu držet jenom v případě nouze. Ale oni ty střely, co střílejí šikmo dolů, tak střílejí podle toho, kam já mířím, kam já jedu. Když jedu nahoru, tak střílejí nahoru. Na konce, když jedu dozadu, tak střílej dozadu. Ale teď hážu bomby. Ne. Moc se s nima netrefuju teda, bych řekl. Tenhle vrtulník mi dá nějaký život, jo. Takhle na začátku. Tak ty bomby jsem házel krásně mezi ně, že jsem vůbec netrefil. No tady ta úzká obrazovka. Ona je na vejšku a přitom je to střílečka vodorovná. Jen co se dívali, si to ničí barák. Což je docela... Au. Vždycky, když takhle vidím nějaký letadlo, tak mu chci házet bomby. Takhle. Ne, nebudu. Dobře. Přímo na hlavu. Co je? Jak to? Proč? Vždyť měl střílet furt stejně a nechat se zabít. Já se nechci. Co když máš mu start, tak se připojím. Aha. A když máš mu select, tak to nic nedělá. Takhle bych mu rád házel ty bomby na hlavu. Což teďka jde, ale předtím to nešlo. On uteče, jo. On zdrhnul. Tohle vypadá jak druhý level v mojí oblíbené hře Mustang a nějaký číslo, myslím. Taky z automatu. A teďka mám, tím druhým začítkem nemám bomby, ale mám takový rozpraš rakety. To je dobrý. No, teď jsem si vzal něco jiného, to už tak dobrý není. V toho Mustangu taky v druhém levelu, myslím, že to byl druhý level, no, možná nějaký další. Nebyla podlaha, ale byly tam mraky. Power up, rychlost. No, tato speciálka nebo bomba, která se hází druhým tlačítkem, ta se mi líbí, tato. Tu si nechám, jenže tam budou další power upy, asi vemu, asi si to změním. No. Nebo si je nevemu prostě. Hleda, že by tam byl život. Což to budu jenom držet, dokud to tady není moc nebezpečný, tak budu jenom držet. Teďka už bych mohl začít. Horší je, že tady nemám žádnou bombu, která by mě zachránila. Myslím, že bych jí hodil a všechno na obrazovce vybouchlo. Já jsem nezničil žádný z těch větších letadel, no. Tak to je zajímavé. No, protože nemám žádný power up, že jo, pořád tady jenom chcípám. Jednoduchý střely, to snad není normální. Vím, že na automatu, když si člověk vzal takový ty bomby, co jsem už jednou měl, ale vylepšil si je několikrát, tak to potom odprásklo půl v obrazu. Oni chodili takhle dopředu, ty výbuchy. Ježišmarja, co to je? Co s tím mám asi dělat? No, nechci se připojit. Jak se dostanu pryč? Tak já nebudu dělat nic. No, game over. Já jsem se nedostal ani k... Jo, dostal jsem se k tomu prvnímu bossovi, který mi zdrhnul, no.
A tohle je nějaký celý zabržděný. Game over, půl hodiny tam svítí. A nemůžu hrát znova. Proč? Já chci hrát znova. Nemůžu to nijak odmáčknout, nic nemůžu dělat. To je normální? Asi jo. No, připadá mi to jako taková trošku divná konverze a ten rok 89 se mi nějak nezdá. Protože na tom automatu to vypadalo mnohem líp teda. To nevypadalo na tom automatu na rok 89. Tak další pokus. Tentokrát už pořádně. Vrtulník, ten mi dá rakety. Jo, takže oni lítají jenom dvě na každou stranu teďka, ale až si jich vemu víc. No, to jsou rakety. Teďka lítají tři na každou stranu. Tady nějaký zásobovací auto. A nic mi nedalo. Tak tento zvedne dělo. T, to asi nechci, co je to T? Vyzkoušíme a zapamatujeme. T jsou šikmostřely. Takže když si je vemu po druhý, tak budu mít šikmostřely silnější, chcete mi říct. Jsou docela možná dobrý, jestli se ještě víc rozprostřou. Co mi to dá? S, to je rychlost, to víme. Teď už další rychlost asi nechci. Jsem nějak moc rychlej. To auto zahalo za skálu. Nebude ho tam teď střílet, doufám. Vyjelo. B. B je bomby normální. Jasný. Bohužel ty power-upy asi nějak nemůžu měnit. Takže co mi to tam přijde, to si buď můžu vzít, anebo si to prostě nevemu. Power-up to bude život. To je taky docela divný, hned tady na začátku dostávat život, jen tak. Jedna bomba, jako pozemní cíle dobrý, ale... No, třeba tady... to trefí. Mě trefí taková ta úplně viditelná střela. Já jsem myslel, že nebude střílet, dokud nepřijde nějak dopředu, on si střílí hned a zabije mě nahoře, dole, vlevo, vpravo. A teď se podívám, jak mě minule zabil. Jsem střílel takhle. Tady jsem si našel místo, kudy on dozadu nestřílí ty silné střely a přesto mě tou střelou zabil. Jak je to možný? No, takhle by to mělo být bezpečný. A teď mě nezabil. To zabiju já. On střílí nějaký hustší střely furt. Jak to? Občas, no. Teď střel dvě, pak pět. Dobře, nebudu nic dělat. Musím počkat, až se to ukončí. Teď budu půl hodiny čekat, než to pochopí, že chci hrát znova. Nereaguje to na žádný klávesy. Takže si počkáme. A že bych si nechal ty rakety? Asi jo, ty jsou tam jediný dvakrát. Jestli to chodí furt stejně, tak si nechám rakety. A budu sbírat furt rakety. Což bylo... Nevím, jaký písmeno. Nevím, to zjistím. Ale toto nebylo, to jsou ty rozprašovače. A B byly bomby. A M, jsou to M. No, takže M jako misile. Takže rakety. Skoro sejmul celou letku, ale zdá se, že to k ničemu není. M, lepší rakety. A kdybych mačkal... Ne, tak ty rakety nebudou lítat rychlejš, ale rychlejš lítá jenom... No, to asi nejde sejmout, nebo to se mi nezdá, že by to nešlo, ale asi jsem na to nějak slabý. Rychlejš lítá jenom to střílení, se mi zdá, nevím, možná taky ne. Tak já chci další mlk, k tomu se ale asi nedožiju a ještě jsem si nevšiml, jestli se mi... Sakra, co se mám zabil vozem? Jestli to jde. Jestli se mi... zmizejí zbraně, když umřu. To zase. To je lítám u země. Dobrý. Bomby ty nechci. Tohle to sejmu, to je takový bezbraný vozidlo. Tady tu letku díky tomu, co teďka mám za zbraně, sejmu v krásně a nic za to nedostanu. To je bez odměny. No, všechno tady vykosím, seberu, všechno, co chodí po zemi, sejmu. Tohle startuje ze země skoro.
Celou letku nemusím zabíjet, protože za to nic nemám. Tyhle ty vystřelej, když je nezabiju včas. No, tohle bych mohl pokosit, protože to tady trošku machruje. Tak a teď tenhle ten parchant. Střílí, jak se mu zachce. A kolik se mu zachce střel. Dám dva zásahy najednou. Si budu donucený zase počkat, až on zdrhne, protože to nevypadá, že by to nějak zabralo. No, asi nebouchne. Já bouchnu, no, tak co, zmenšilo mě to střely. Jo, zmenšilo, no, bohužel. Takže ještě větších střel se zase nedočkám. Hele, já jsem ho dostal. Až na tu trapnou chybu, kdy jsem se nechal zabít. Tak za ní dostanu jsme nějaký bonus, ne? Nebo něco. No, skóre to má, tak asi nějaký... Cože nic? Prostě jdu hned do dalšího levelu. No je to docela osekaný teda. Nebo nějaký předchůdce té automatovky. No teď jsem mohl mít už trojitý střely. Mám jako dva power upy teprve a mohl jsem mít tři. Jestli to ještě bude mít nějakou změnu. Co to, co kraje? Vlastně tady jsem už asi nebyl, nebo co? Ečko, co je to Ečko? Ne, to je tahle blbost. Ečko nebrát, jenom M. Ale zdá se, že je to nějaký větší, protože jsem měl dvojitý ty misile. No, teďka budu mít zase... Štvorcový? Štvercový? Štyrkový? Raz, dva, tři, čtyři. Štyrkový, no jo, mám. Takže ono je to zvětšilo. Většinou to bývá, když si to změním na jinou zbraň. Tak se mi to změní, ale neupgradene. A když to změním zase zpátky na tu předchozí, tak to mám furt na stejném levelu, ale tady jsem to změnil na jinou. A zase zpátky a mám to upgradeli ještě o jednu víc, protože 4 jsem nestřílel. No, tyhle mě se zkosej nějak. Já to vím. Ne. Já jsem strašně slabý, já je vůbec nesejmu. Jsem rád, že se jim vyhnu. Lepší, než kdybych chcíp. M, to už nebude zvětšit. Jestli jsem dobře napočítal, jsou pořád 4. To nechci. Mně se tyhle líbí. No a teď tady bude boss. Dlouho nic. Téčko mi sem dávají už po druhý. Jo, tohle, sakra, tady jsem jen lehcíp. Protože lítají šikmo a já střílím takhle do strany. Dívím se, že ještě žiju. A to přežil. A boss ještě nebyl. Ježíš, další, jo. On jim nestačil, že jsem to jednou sotva přežil. No tak to nejde. Život, no to je pěkný, ale mám horší zbraně teďka už. Tady by se hodili ty šikmí, Ježíši Kriste. No tak teď mám už úplně blbý. Co kdybych byl úplně tady dole vlevo? Je to možná bezpečný. No ale pozdě, no. Teďka už mám jenom dvojitý. O dva levely dolů. No to vypadá na bose. Ne. Bomby. Nechci bomby. Mohl bych ho bombardovat ze zora, já vím, pěkně. Aby sice šlo, hodilo by se to, ale... Teď bych stejně takhle zdrhnul dolů a už bych nedělal vůbec nic, jako teď nedělám vůbec nic. Tak zdrhni, já tě nepotřebuju zabíjet. Teď bych ho zase bombardoval. Asi jsem si ty bomby měl vzít. Jestli on nezdrhne, tak já ho neudolám. Co tam přemýšlíš? Odleď, pryč. No. Pal. Já tam nejdu za tebe. Já vím, že mě odděláš hned. Když on střílí z toho vocasu ani z žádného děla, to je podvod. Teďka se tam nechávají zabíjet, že bych tam šel. Už se zdrhnul, dobrý. Tak, třetí level. U nějaký lesy. Tady nějaký power up, doufám, že je to M, život. Další power up, bomby, už zase. Ečko to taky nechci. Jsou ty rozprašovače, ne? Bomba. Oni mi tady ládujou ty bomby. Tak to mi voholilo vrtuly teda.
Dobrý, no. Já se bojím tamhle toho velkýho, takže nemůžu jít sem. Co to tady za jeřáb? Překáží všemu svýmu. Tady to asi dole vyčistím, nějak tady dole moc machrujou. Co je tohle za iglu? Asi nejde zničit. Hlavně, že to po mně nestřílí. Hele, power up. M tady dlouho nebylo. S, no, se taky hodí. Není těch střel tady nahoře nějak trošku moc, musím to tady trochu pročistit. Mezitím dole se prohání tanci. Tohle to. Dělíčka. Zas něco velkýho, když už jsem se konečně trošku zpamatoval. Cíplo to rychle, takže dobrý. Tohle není dobrý. Au. No zleva, zprava a je po mně. Co to je normální? Co tady vymýšlíte? Nechte mě. Dělo, teď ho zase otočí. Dobře, takže v tomhle levelu bych si asi měl brát. A když se vemu bomby, tak to nahoře nezametu, že jo? Jau, já už jsem to viděl, já jsem ještě žil a už jsem řval a věděl jsem, že do toho vlezu a chcípnu. Taky, že se tak stalo. Já vidím do budoucnosti. Sice asi tak 100 milisekund, ale vidím. No už tady byl boss. Ten by mě stejně dodělal. Takže tady musím brát stejně bomby, i když to bude v tom ves... Ne, nejdřív jsem chtěl říct v lese, pak ve vesmíru. Ve skutečnosti je to ve vzduchu, to bude těžší. Ale tady jsou všichni na zemi. Kromě těch, co jsou ve vzduchu, že jo. To je 100% pravda. A tohle bych musel zbombardovat, protože ten, když ke mně natáhne dělo, tak mu koukám přímo do hlavně. 286 tisíc, to je docela dost. Já mám nahráno jako rekord, na Rotax máme 133. No na první bych stejně neměl, na první je 308. No, tak to asi nedám. Navíc by se tady asi vyplatilo, kdybych mačkal místo toho, abych držel. Ale ty doby, kdy jsem ve střílečkách mačkal, jsou už pryč. A, jo, takže tady všude si budu brát tyhle ty rakety. A až v tom třetím levelu si budu brát samý bomby. Taky bych chtěl zjistit, jestli právě asi zabít prostě nejde, no. Ty bomby dělají stejný efekt, když jsou potom upgradelí jako na automatu. Na automatu ta bomba spadla a pak ještě projela dokonce v obrazu po zemi a udělala všude výbuchy. A nebo neprojela? Myslím, že jo. Prostě výbuchy po celý podlaze, kam jsem to hodil, to udělalo. A vím, že jsem to pak zkoušel po nějakým čase, už se mi to nedařilo tak hodně upgradenout, aby se to stalo. Ale snad je to na tom screenshotu u té hry na webu. No, tyhle nemusím snímat, jo, to je zase jedna z chyb, že tam pošlou těžkou letku, kterou je těžký sejmout. Ale i když ji sejmete, tak z toho nic nemáte. To je škoda. Aspoň třeba bonus pár tisíc by se tam mohlo objevit. Jako sejmul si letku, tak dostaneš 5000 bonus. Mě právě zajímalo, schválně, jestli si na to vzpomnu, tak na konci se podívám, v jakém roce vyšla ta hra na automaty, protože podle mě musela vyjít díl, než je tohle. Tohle si vzali jako ukázku, co chtějí udělat a vymakali to k dokonalosti. Tohle nemůže být udělaný podle automatů, podle mě. A to je to moc jednoduchý. Ne obtížností, ale zpracováním. Začne střílet z toho ocasu, ne? Nebo to dělalo jenom to jiné letadlo? V dalším levelu? Asi v dalším. Co to je? Jsem to přežil. Zdráš, jo? No tohle, já jsem teda teďka jsem očekával, že ho sejmu. Ani nevím, kolik by mi dal bodů. Jestli to za to vůbec stojí. No, takže teďka už mám maximum. Myslím, že maximum mám teďka. Tady budou ty šikmý střely potom. Já nevím, kdy nastoupí, abych šel vlevo dolů. Tam to zkusím přežít. Protože jinak je to peklo na zemi, teda ve vzduchu. Těch to nějak hodně ne, tady tolik nebejvalo. S, rychlost si mám vemu. M, vemu si další misile si. Už se nezvyšujou, jsem na maximum, se mi zdá.
To radši nebudu počítat, nebo tohle už radši nechci, tu rychlost. Skovám se sem dolů. Jestli to tady už nebude, ještě zatím ne. Už se jdu schovávat. A je zase ještě nic. Tak, jdu se schovat, ještě nebyl konec letky. Zase další, jo. Jo, ještě tyhle ty páprdi, který mě tady chtějí zabít. A co se mi asi povede, no. Což je ta horší varianta. Tohle s těma raketama asi se nedá. Kor, když jenom držím a nemačkám. Možná kdybych mačkal rychlejš, než to střílí automaticky, jak by se to dalo, ale takhle se to nedá. Tak ještě sejmu tohle a teď budou ty šikmáči. Tak. Asi vemu. Ještě nic. Oni mě napínají. Chtějí, abych si vzal to téčko, který nechci. Tak jsem tady v bezpečí nebo ne? Se teďka dozvíme. Taky nechci. Tak uvidíme. S tím to vypadá, že jo? Vpravo nahoře vypadá, že bych byl taky v bezpečí, ale tam bych nic netrefil. A sakra. Oni mi tady do toho střílej, ale dobrý. Tohle si teda s dovolením vemu. 4 životy, ještě jsem nechci. To je dobrý, takže tohle už se nemusím bát, nemusím tam klíčkovat jak ratlík. Jo, a teď je tenhle ten bombící boss. To si vemu. To jsem neměl dělat, teď jo. Teď ho tady budu bombit. Že tady zbombím, tak budu muset zdrhnout. Zdrhám. Počkám, až on se rozhodne zase jít dolů. Pak ho zase trochu pokropím a on zdrhne teprve úplně. Co to dělá? Nech toho. Lepší žít a netrefovat ho, než ho trefovat a umřít. Bohužel se mi to nepovedlo. On ještě střílí, já už myslel, že to vzdál. Tak aspoň umři, udělej mi tu radost. Když jsem umřel já, tak umři i ty, ať jsme si kvit. Tak je hodnej. A nevím, kolik jsem za něj dostal bodů, protože jsem vůbec nekoukal na skóre. Takže teď sbírat zase samý bomby a nedostanu se ani nakonec díky tomu. Nakonec jsem se dostal jenom díky tomu, že jsem ty bomby nezbíral. Že jsem měl rakety a tím jsem tady krásně zametal. Ečko nechci. Radši budu mačkat, už se bojím. Co, já jsem nemohl vejš, tam je nějaká skála. No jasně, všichni si tím tady podjeďte a zapte. Za to může ten jeřáb, já jsem ho chtěl zbombardovat. Úplně zbytečně. Jeřáb, který nic nedělá, já ho chci bombardovat. To normální. Budu držet. Budu se soustředit na vyhejbání a ne na mačkání. Se mi to nepomůže. Teď si vemu další B, který vypadá jako S. No jasně, tuhle to mám přežít, jo? Úplně normálně. Teď to sem. S jsem si vzal. Tady někdo sedí za dělem, já ho zbombarduju. Tohle není boss. To mě jenom zabije. Nejdu. Nebudu to dělat. Proč jsem je neoblít z druhé strany? Teď jsem nemohl, ale tentokrát jsem nemohl. Esko. Já jsem chtěl to Esko. Kdyby tam nebylo, tak žiju. Teď zbombarduju tohohle parchanta, který nikdy nejde zabít a nic mi nedělá. On nejde zabít ani teď. Dostanu se k bossovi s 0 životama. Ježíš, nedostanu. A to ještě nepřežiju. Já ho přežiju, dobrý. Vylepším si bomby, nevím teda čím život. Asi, že jich můžu házet víc, když mačkám, nevím, neumíme. Bombarduju. Wow. Takový zmatky, takový trapný zmatky. Já nechci. Proč mi to sem dávají, když to nechci? Rychlost, to bych si vzal. Bomby, to bych si vzal. To nevím, jak sem prolít.
Budu házet jenom bomby, nebudu to zatěžovat si střílením. Tohle je moc složitý. Střelecký ten, no tenhle byl taky složitý, ale ještě ke všemu rychlej. Pattern, který mě sejmul, no. Ani nepoznám, on se neníčí, že jo, nepoznám, jestli už je na pokraji smrti nebo ne. Střílí nesmyslně úplně nahoru, když má dělo jenom někam. Co je? To vypadalo jako další level? Jakože jsem ho nezabil, že odjel a začal další level? Na vodě? A tamhle je kousek lodi. Já to vidím. Když jsem si bral ty další bomby, tak to nevypadalo, že je to nějak extra účinnější, nebo že bych jich sypal 50 na jednou. Možná jsem je sypal trošku rychlejš, ale že by to mělo nějaký extra účinek, to se mi teda nezdá. Ale zase, kdybych si je nebral, tak nemám vůbec šanci. Takže já nevím, co tam. Aspoň do toho třetího bych se chtěl dostat. Co tohle to dělo tady čumí a nic nedělá? Lesi jezdí skrz baráky. Já nesmím. Počítačová nespravedlnost. To může být všechno stejný. Pokud já do nich nabourám a umřu, tak oni by měli taky, ale to je mi vlastně... Ne, tak když oni nabourají do nich, tak by měli taky umřít. Takže se asi moc nestává, oni mají naprogramované ty cesty. No, tak budu kosit všechno na zemi. Esko, to si asi vemu, i když to je už asi moc rychlý. Tohle to nevím, jestli k něčemu je, to nějaký radar. Když ho zničím, jestli mi to nějak pomůže. Možná bych spíš řekl, že vůbec mi to nepomůže, jenom mi to dá nějaký body. Tam tak na zpestření, no bomby, jo. Bomby nechci. Abych došel s těmahle střelama nejradši k tomu bossovi, k tomu tankovi. A až u něj bych si to změnil na ty bomby. Asi by mi to k něčemu pomohlo, asi jo. Protože já jsem hodně chcípal před ním, kvůli tomu, že jsem měl bomby. To zkusím. No, ty tady poletí 50 letek tady těch. Tak ani jedna. To byl dobrý odhad. No, už je tady boss. Tady se překáží kostel. Tak trefují ho dvě rakety, teď ne. Jsem rád, že žiju. Nevím, jestli raketa je účinnější než ty moje střely. To mi taky nikdo neřekne. Budu tomu ale věřit, že je těžký je získat, tak rakety předpokládám, že budou účinnější. Já vůbec nevím, jestli je tam slyšet nějaký zvuk. Já tady neslyším ani nic. No, nakonec jsem ho nezabil. No, asi něco tam slyšet bude, no, uvidíme. Asi vezmu. Tak. Tady to by nemělo být zase tak těžký, ne? Jo, tady ty letky jsem myslel, já jsem si splet level. Co to mělo být za kamikaze? Ječko nechci. No to už úplně trapná smrt. To chci. To taky chci. Protože když umřu, tak vypadá, že jsem úplně pomalej jako na začátku. No teďka, tady ještě nebudou ty. To vím. Že musím do rohu, to musím až díl. Jsou se tyhle ty modráci blbí, nezabitelný. Každý normální člověk je asi normálně takhle se střelí. Jenom já se tady s nima pářu. A jednou jsem dostal, poprvý. Co mi dáš? Kouknu se sem do rohu radši, když asi ještě to nebude. Ale čekat tam můžu. Tečko, to teda rozhodně nechci. Když kdo ví, co by to zametalo, že jo, když mám teďka velký upgrade.
omlouvám se. Zase téčko, ale zůstanu tady. No, ta druhá dávka bude horší, protože se tam do toho budou motat tady ty páprdi. Půjdu radši vejš trošku, aby oni stříleli jako na mě. Pak se mohl jenom takhle dolů utíct. Přijdou ještě další, že jo? Život. Že by další už nepřišli, ale mám tady radši rezervu, můžu ještě trošku dolů. Asi nepřijdou. Bosák. No tohle to, co to má znamená, tyhle ty vrtulníci. Ježíš, já měl malý obraz, já jsem chtěl to a ono to to. Už jsem nemohl doleva. Taký nápad dělat takovýhle vysoký obraz. Už jsem, tentokrát ho nezabiju, s tím počítám. No, můžu to házet rychlejš, když mačkám rychlejš, no možná to bude ten trik v tom vyhrát tuhle hru. Teď jsem se nelék, teď jsem to měl v paži. No jo, zase jsem se nepodíval na to skóre, jestli kolik přibylo. No takže když držím, tak to střílí jak chromí. No teďka musím mačkat. No, nemusím, ale nemusí život. Ale možná mě zabije takhle vrtulník. Tak teď už to mám zkažený, jak se mu tady tu opičárnu. No to vypadá, že střílí úplně stejně rychle, jako když mačkáme blázen. Uvidíme, co to bude dělat. Tohle bych si mohl vzít. To už víme, co to dělá. To taky nemá vliv na mačkání. To mám na maximum, jo, upgradely. No ale umírám tady jak lama, tady v tom levelu. To by takhle nešlo, esko, no. Dobrý, ale já jsem ve špatném části obrazu, já jsem měl být nahoře. A takhle by to nešlo. Tady jsem měl všechno kuchat, no, teď do ní střílím a vůbec rakety do ní nepoužívám. Ale stejně mu to stačilo. Do toho vlezu. No, má nějaký magnetický střely, no stejně by mě zabili tady ty vrtulníci. A mohl bych se jich vyhnout, kdybych šel dopředu. A takhle trapně. Do třetího levelu se musím dostat, ať chci nebo nechci. A já chci. Tak si počkáme, jestli hra usmyslí, že můžu hrát dál. Dobrý, už můžu. Zmáčkni run button. Ani žádný volby tady nemají. No, tak já zmáčknu run. No, ještě jestli zjistím, že tady je nějaký tlačítko, který dělá nějakou megabombu, což nezjistím, protože to bych měl někde ukázaný, kolik těch bomb mám, že jo? Tady mi ulítne power up. To je taky taková svinárna, když oni ty power upy schovají do nějakého nepřítele, kterýho musí člověk nejdřív rozstřelit a ještě se od něj může zabít. No, už jsem to měl ve vrtuli, tu kulku. No. Tohle asi zabít nejde, bych řekl. A můžu se zabít o dělo? Nemůžu. Prolítly střely, takže to bylo jasný. Esko. No, tohle je tak na letadla. Tím nic nemůžu se střelit dole. Ale já jsem tím něco dole se střelil. Je zajímavý, že vždycky, když něco řeknu, že něco nejde, tak se mi to hned povede. Třeba to nejde dohrát do konce, tak se mi to teďka nepovede. Jak to, že teď to nefunguje? Jsem se zabil vozem, no a to jsem taky nevěděl, že jde. Jsem se vždycky bál dotknout země a teď vím proč.
házel ty bomby rychlejš. Tak házím rychlejš, no. No, život, no. Dobrý, no. V prvním levelu. A už jsem dvakrát chcíp, nebo kolikrát, jo. Tímhle flusátkem to nejde přece tohle to tady dělat. Co s tím mám tady vymýšlet? Tahle ta šikmá střela mě neustále zabíjí. Takže jeden život, no. Bomby. Zkusím mačkat, jestli ho neuklepu. Kolik mám? 21 tisíc. No. Kdybych ho náhodou uklepal, kolik by mi to dalo? Jestli by mi to něco dalo, zkusím to. Zkusím chcípnout. Ano, to by mi šlo. To umím. V tom jsem dobrý. Tak teď, když se podívám na to skóre, tak zase chcípnu v prvním levelu. Ještě se můžu připojovat. Takže ještě jednou to zkusím na ostro. A pak se připojím, no. No, byl to další level, ten v té vodě. Akorát, že myslím, že u toho Mustangu byl další level ve vodě právě. A až potom to bylo takhle v mracích. Tak už mě pusté rád. Je to nějaká dramatická pohřební hudba, možná, jo. No, něco tam rálo. Teď je to ticho. Takže. Teďka na ostro. Když cípnu, tak se připojím, protože chci vidět vodu. A taky bych si rád vzpomněl u toho bose, kolik mám skóre, abych věděl, když ho náhodou zabiju. Jenže já ho zase nezabiju. Abych věděl, kolik mi to přidal. Proč to vůbec potřebuji vědět, takový nesmysly? To nepotřebuji vědět, ale zajímá mě to. Tečko si brát nebudu. Tady do toho můžu střílet jak chci, ale stejně zničit nejde. Jasně. Zase jsem řekl, že něco nejde a hned se to stane. Takže zničit jde. Nebudu radši říkat, že tentokrát to nedohraju. Jo, možná musím to říct v obrácení. Tentokrát to nedohraju v žádném případě. Takže máme zajištěný let's play do konce. $40,000 bomby. Nebudu si je brát. To není dobrý drbat se na nose, když tady jsou ještě nepřátelé. Sakra, brousím podvozek. No, tohle je dobrý, že tady nemá smysl mačkat ani u těch speciálek teda. U toho kulometu by to ještě význam mělo, bych řekl. Tyhle ty šikmý střely, ty jsou tak zlý. Mě přitahují tak. Teď mě přitáhne zase tohleto. No ještě si vystřel. Já na to čekám, tak. Ježišmarja, co to dělám? No, budu radši zabít takhle na půl kulometem a na půl raketou. No, tak už si budu muset vystačit rakety. No, dobře, jak ne. No, možná jsem nemusel uhejbat. Já jsem nějak moc rychlej, to je nebezpečný. To oholilo mě to. Tak. Zase jsem se nepodíval, kolik jsem měl skóre. Vím, že předtím jsem měl 40, ale zdá se, že to přidává hodně. Že by to přidalo 100 litrů. Možná jo? Jsem měl 40, pak jsem někde ještě nabral na 52 a zabil se 100 litrů. Nezajímavý. Misile si. Tak, tady musím normálně všechny zabíjet. To je úplně v pohodě až do těch modrých. Tam je první problém. A taky je problém, že když já tady usnu na vavřínech a nic nedělám, tak oni občas vystřelejí. Ečko, esko, esko. Asi jsem už maximálně rychlej, ne? Už to můžu brát jenom na body, jestli mi to nějaký dá. Tak tohle bylo jen tak tak. Z jedné strany mě malem přiskříplo letadlo, z druhé strany.
A sakra, ale mě to ještě zrychlilo, se mi zdá. To už není dobrý. Tak to chcípnu kvůli rychlosti. Z druhé strany mě přiholila střela. Ale naštěstí to dopadlo dobře, ale tahle rychlost mi bude osudná. To už je jasný. A jestli ne teď, za celou dobu, tak to bude až 100% u toho bose. To není dobrý. Já teď dám blbosti a ještě se vracím, když na mě ještě nikdo nestřílí. To je taky hodně chytrý. No to ale zase na druhou stranu, teď už jsem zase pomalej jak slimák. Já bych radši umřel u toho bose, než někde tady ještě 100 km před ním. Jo, počká, tady už letěly ty modrý. Já už bych se měl začít bát pomalu. Tak já se bojím a jdu sem dolů. Tak. Jo, já musím trošku vejš, abych tady měl ten limit, že můžu ještě klesnout. Bude téčko, který nechci samozřejmě. Ale to jsou ty první, ty jsou bezpečný, takže tady můžu být úplně dole. Tak. Zuhnu. To poslední byla nějaká shaderem. Chtěla mě nachytat, ale já jsem si to všiml. Radši stoupnu znova, rovnou tady se namířím na ten život. Tak, 3 životy. No, lepší než míň. Horší, že oni tam poletějí ty vrtulníci, ne? Nebo jo, poletějí. Nebudu se dívat, kolik mám skóre, protože ho stejně nezabiju, takže je mi to úplně k ničemu, jenom se tady můžu snažit přežít. 220. Nebo kolik je tam nul? 220 tisíc, no. Střílí úplně z nesmyslných míst. Vůbec neodpovídá realitě tohleto. No, tak bych ho mohl hezky bombardovat. Nic nebude, hezky odpal pryč, já nechci žádných 100 litrů. Kdybych ho sejmul, byl bych na prvním místě, kdybych hrál na rekord. No už jdi. Teď už stejně prohraješ, respektive se dostanu do 3. levelu. Na konci nestřílí, to do něj můžu celou dobu klepat. Aha, to je ještě taková šance, kdy ho můžu dodělat. Bezpečně. Ne, teď já jsem teprve tady. Ne, já už jsem si myslel, že jsem to krásně zvlád. Tak to krásně zvládnu teprve teď, no. Bomby nechci. Jděte pryč. Hlavně ty šikmý střely jsou vražedný. Já budu tady nahoře, bude tady zametat, jinak se to nedá. Tamhle letí nějaký power-up, ale to mě nezajímá. Mě zajímá se tady všemu vyhnout, všechno zabít a vyhnout se těm šikmým střelám. Šikmáči naštěstí nemůžou otáčet dělo. Kretén. Ten měl uhnout, když vidí, že nezvládám řízení. Kam chodil do školy na piloty. A mě to neodradí. Já budu furt tady. Zase nějaký power up, možná už 3 životy jsem minul, který jsem mohl si vzít. Rychlost, to bych taky mohl. Tohle zkosím kulometem. Takový pocit, že ty rakety jsou méně účinné než ten kulomet. Cíplo to. Tak, tamhle dole se něco děje, já tam nejdu. Vůbec mě to nezajímá. Au. Asi mě to mělo zajímat. Půjdu sem dopředu, tady je to bezpečný. Jau. Tady to není bezpečný nikde. Ani ne, tady vzadu. Jau. Ten trapák s tím dlouhým dělem, jak mě mohl někdy trefit vůbec. Co to tady všichni střílí nějaký velký střely? Co to bylo? Já to přežil úplně zázrakem. Vemu si bomby na bose. Tak. Vláze bomby. Že by mi to k něčemu bylo, kolik mám 0 životů. Možná, kdybych se nekoukal na ty životy, tak bych to ještě přežil. Takže já se připojuju, zklamal jsem. Zklamal jsem, ale když se připojím, tak taky musím něco dělat. To neznamená, že hned vyhraju. Co tam lítají ty blbý pavrapácký vrtulníky? Mě tady děsej. Já jsem tady chtěl házet jenom bomby.
Oni tam lítají povrapáci. Vlastně mě ohrožují místo, aby mi pomáhali. No dobrý, no, takže se připojím znovu. Kolik mám kreditů? Bych řekl, že se tak ještě připojit jednou můžu. To bude asi tak všechno. Co to mělo být? Nějaký poslední záchvěv, no. Předposlední záchvěv. Se nedalo vyhnout. Zlá hra je to. No, tady už jsem byl jednou, ale teď tady už jsem nebyl. M, S. Tak si nechám S. No, já se zabiju o netečnou loď, no. No. Tak to už je se mnou opravdu špatný. Proč jdu sem nahoru, když tady mě zabije? Nevím. On mě nezabijí. Tyhle děla už asi nestřílej, tak se nechám zabít. Tady těma ostatníma, který ani nejdou zničit, jak tak koukám. Asi jsem si měl vzít bomby. Ale jsou tady. Budu bombardovat. Ale musí další. Budu bombardovat pořádně. Zničil jsem to. Něco tam vybouchlo, ale nevím, jestli se to zničilo. Asi ne. No tak proč mi to dává bomby, když to nejde zničit? A tohle jsem zničil. A tady to taky vypadá, že by mělo jít. Sakra. On je to nějaký boss celý asi. Život. Ježíš, to je tenhle boss typu, že se posouvá celý obraz. Celý level je boss. Další život, zajímavý. Další bomby, taky zajímavý. Tenhle ten radar přece nemůže střílet, ale zničil jsem ho a asi i střílel možná. Jak se tomu vůbec nedělal. Co to tady u mě bouchlo? Nebyl jsem to já. Nebyl, teď jsem bouchnul já. Protože to neumírá. Tady ty děrčka mají umřít. Okamžitě umři. No, proč? Vlastně, tomu se mám vyhnout. Tady to má chcípnout. Já se tam ani netrefím. Teď chcípla něco úplně jiného, co jsem nechtěl. Tohle by mělo být jednoduchý, když sem nikdo nelítá. Oni střílejí dozadu. Já jsem myslel, že střílejí normálně furt tam. Oni jdou po mně. Furt jsem pál do toho prostředního dělíčka, jak má ty tři děla tamhle. A nic. A nechcíp. Během toho snažení zabít to dělíčko, jsem zabil tamhle to obrovský vlevo. Když mi občas ulítla nějaká bomba někam. A tamhle to nepadlo prostě. No já myslím, že by to stačilo, no. A bohužel teda čekal jsem, že to bude lepší hra. To zpracování vypadá v pohodě. Ta grafika a všechno to jo. Ale ta hratelnost a to, že to má ten obraz na výšku, já nevím, jestli všechny hry z PC Engineu to mají ten obraz na výšku. Možná jo. Tak to je trošku kazí tu hru, že mám obraz na výšku a lítám do strany a nic tam nevidím. Potom vlastně celý je to takový nedomrlý. A ty útoky z těch letadel, z těch bosů, jsou prostě kuličky lítají, no. Úplně stejný. No. Z vocasu mu lítají kuličky, z kabiny mu lítají kuličky, nikde nemá žádný dělo a prostě ho tamtud to střílí. A ještě takový blbej rozptyl, který mu se dá těžko vyhnout. Takže teda musím říct, že mě to docela zklamalo. Čekal jsem, že to bude parádní řežba. Na rok 89 dobrý, no, ale čekal jsem to lepší. Já se teda podívám. No a ještě ty nepřátelé, když jsou tam nějaký tvrdší, nějaký, který vydrží víc střel, tak za prvý oni nějak neblikají, nepoznám, kolik má energie, kdy už by mohl umřít. A za druhý jsou strašně tvrdí, jako třeba ty v tom levelu, myslím, že v druhém, no. Tam vlítnou ty modrý letadla, tak já jsem byl schopný zabít jedno z nich a jich tam asi pět. A zbytek jsem mohl akorát se vyhnout. A jako kdybych mačkal jako blázen, tak možná bych je sejmul, no. Ale já zase nechci, aby mi upadla ruka. No prostě strašně málo místa, hrozně rychlý nepřátelský střely. A ty powerupy, co mám, to je taky jako takový... Nic moc. Buď rakety, ty jsou dobrý, ty chápu. To má velký rozptyl, dobrý. Jsem používal nejradši, ale pak když potřebuji bombardovat pozemní cíle, potřebuji bomby a tam potřebuji zase rychle mačkat, protože když jenom držím, tak ono to vlastně, ten upgrade skoro na to nemá vliv. To hází pomalu. Protože ten upgrade spočívá v tom, že můžu házet víc bomb. Takže když mačkám rychlejš, tak jich hážu víc.
No a potom ty další, to je to střílení nahoru, dolů, dozadu, kam prostě mířím. Takový ty dvojstřely, ty jsem ani nestihl upgradenout nějak navíc. Takže to jsem vůbec nevyužil. A tam na tom je největší nevýhoda, že když kam chci střílet, tak tam musím jet tím letadlem. Takže já tam za chvíli dojedu a už jsem tam u toho nepřítele. Já tam nechci, já tam chci jenom střílet, že jo. No a poslední ten upgrade je, že vystřelím dopředu a to se to rozprskne do všech směrů. No tak to je strašně malá kadence a používal jsem to ještě méně. Takže zbraně nic moc až na ty rakety, no. A jinak grafika dobrá. Hra jako dobrá, ale ta hratelnost tam chybí. No, je to škoda, no. A potom taky to, když umřu, tak tady nejsou žádný volby. Tady není ani demo, že jo, jenom tady přes ten nápis lítají nějaký letadla. To takový nedodělaný mi přijde. Tady není žádný option, že bych si nastavil obtížnost nebo něco. No dobře, tak nemusí být. Ale potom, když já umřu, tak buď tam mám volbu se připojit. Ani mi to neřekne jak, jenom jestli se chci připojit. No, musím zjistit, že zmáčknu start, nebo co to je za tlačítko. Tak tím se připojím. A když nechci, tak musím prostě čekat. Není tam žádný odpočet, ničeho. Musím čekat, až to samo usoudí, že se nechci připojit, tak to napíše game over. Zase to nejde ničím odmáčknout. A musím zase jenom čekat, až to konečně zmizí a pustí mě to znova spustit hru. A takže bohužel tato konverze, a podle mě já se vsázím, že tohle není konverze z automatu, ale vzniklo to dřív než na automaty. A schválně si to ověříme. Tohle je z roku 89, takže já to vypnu a jenom se takhle rychle podívám tajně. Si tady vyhledám P47 Phantom. Aha, na hracích automatech se to jmenuje Phantom Fighter a ne Freedom Fighter, ale je to to samé. Ne, to není to samý. Jo, to je jiná hra. Aha, tak tím se to trošku vysvětluje. No jo. Takže tady na tom PC Engineu je to Freedom Fighter. P47 Freedom Fighter z roku 89. Na hracích automatech je to P47 Phantom Fighter z 88. Takže opravdu na automatech tato hra byla dřív. A pak byla předělána na PC Engine. Ale ta hra, kterou jsem já myslel, se jmenuje P47 Access z roku 95. A proto je tam ten velký skok v té grafice. Takže to podobná hra, je to takový nástupce nějaký pravděpodobně. No jo, tak to se vysvětluje. No. Dobrý. Takže teď už zbývá jenom vylosovat hru na příští hraní. Což si vylosujeme jednoduše. Tady si to zapnu, tohle to odstraním. Odstranit řádek, dáme si platformy. A vylosujeme si platformu. Tak z čeho budu hrát příště? Hrací automaty. Tak to bude taky nějaká krátká hra. Něco jako tohle. Že tam nepůjdu příběhem 100 hodin dopředu. Takže hrací automaty. A co to bude teda za hru? Jsem zvědavý. Ten z těch hracích automatů jsem hrál většinu. Takže to asi budu znát. Ale teď je otázka, jestli jsem to hrál jenom tak chvilku, anebo jestli jsem to hrál dlouho a snažil jsem se v tom o velký rekordy. Takže, co to bude? Primal Rage. To je, myslím, bojovka s dinosaurama. Taková krvavá. Jsem nikdy moc nehrál. A nástupce nebo náhradník Mazinger Z, tak to vůbec nevím, co je. A druhý náhradník Space Fever, tak to taky neznám. Ale myslím, že je to něco jako Galaxian, na jedné obrazovce raketkou střílím nahoru. Ale možná si to s něčím pletu. Tak fajn, tak příště to bude bojovka. Aspoň si to myslím. Neznamená to, že je to ono, ale myslím, že je. Tady příště si dáme do držky.